Každý ministr obrany, tady i já, po dobu těch necelých 7 mých slavných měsíců na obraně, jak si jsem měla pod sebou vojenské zpravodajství, tajnou službu. A ono, když se dozvíte spoustu informací, které nemůžete ani sdělit, tak pak se vám i špatně spí. A upřímně teď říkám, že spoustu informací bych si přála ani nevědět. Jako ze strany vojenského zpravodajství? Ze strany toho, jak se řídí náš stát, ze strany toho, jak fungují ty informace, protože co je nejdražší v naší zemi? Nejsou to firmy, nejsou to lidi, jsou to informace. Informace, co kupují nebo prodávají, šmelí se s nimi a další věci. A hlavně především důležité je, kdo opravdu řídí ten stát a jakým způsobem se chová k těm informacím, které má. Pokud někdo se chová, dejme tomu několik měsíců, tak jako kdyby tu informaci neměl, přitom tu informaci měl a pak ani není schopen se k tomu nějakým způsobem vyjádřit, tak to já nepovažuji opravdu za jaksi vhodné řízení a to jak tajné služby, tak samozřejmě i řízení tohoto státu. Tady se šmelí stejnými informacemi. To já nevím, jestli se šmelí, ale někdo občas někde... Vy jste to řekla, tyto slova. Tady se občas někde něco objeví se to i v médiích. Já se dotazuji, jak to, že se utajovaná informace objeví v médiích. Já s prověrkou vám nemůžu říct vůbec nic. Samozřejmě zvažuji, jestli tu prověrku nechám nebo nenechám, protože když ji nebudu mít, budu moci hovořit i otevřeněji s médií, což vyvolá samozřejmě velkou nevůli mnohých, protože nechtějí, aby hovořila. Nezlobte se, tím, že nebudete mít prověrku, to ještě neznamená, že můžete rovnou vyklopit všechno, co jste se dozvěděla na obraně. Utajovaná informace nikdy nezdělí, no. Ale jsou věci, ke kterým mě ta prověrka nezavazuje, ke kterým mě zavazuje v podstatě jenom málo realita vůči mému státu.